Protože v tomhle pořadu málo kdy máte vědce, tak jsem chtěla tak nějak promluvit o tom našem oboru, o tom, co vlastně znamená vznik života. A úplně ty první okamžiky vzniku nového života, nového lidského jedince. Absolutně netuším. Doufám, že na něco ohledně vajíček. Lidských, teda. Jej, teď jste mě dostal. Jsem si nepřipravila.